Já byl ten sám vidět. A Míša se na ní nerozmýšlel, on skočil. On věřil, že ho Samuel zachytí. A stejně tak je to i s naší vírou, že my můžeme tu důvěru dát Hospodinu, Pánu Ježíši Kristu. Věřit, že když skočíme, tak on nás zachytí. Udělat ten krok víry. Pojďme to zpívat píseň. Mou cestu v rukou máš. Jako strom.